Appletiny. Tento osvěžující drink z čerstvých jablek budeme připravovat do skla typu V-shape neboli koktejlka, kterou si předem vychladíme ledovou tříští. Po vymadlování 1/4 jablka postupně dávkujeme 3 cl vodky, 2 cl jablečného likéru Apple Pucker a 2 cl limetové šťávy. Dosypeme ledem a důkladně prošejkrujeme. Poté přes double strain scedíme do předem vychlazené koktejlové skleničky a jako ozdobu použijeme na tenké plátky nakrájené jablko, které zavěsíme na okraj skleničky.